Tady Marek z Blenderfora, vítám vás u dnešního mini tutoriálu, ve kterém si ukážeme, jak animovat ozubená kola. Reaguju na problém, se kterým přišel uživatel Kápo na Blenderforu, protože se snažil animovat ty kolesa pomocí copy rotation constraint. Tady ukážu základní přehled scény. Tady mám kolo malé, tady kolo velké, a tady kolo velké, .001. To znamená, Kápo to řešil tak, že vložil constraint na jedno kolo, copy rotation, vložil target, kolo velké a teďka to funguje tak, že já když otočím tímhle kolem, tak se to druhý otáčí úplně stejně. Tady máme potom ještě hodnotu invert, takže můžeme invertovat tu hodnotu z rotace a v tomhle momentě už to funguje tak, jak má, jo? Takže já otáčím a kolo se otáčí přesně tak, jak chci. Což je samozřejmě skvělý. Problém nastává v momentě, kdy ty kola nejsou stejně velký a nemůžou se otáčet stejnou rychlostí. To znamená, když tady přidám další copy rotation a dám target kolo malé, dám taky invert, tak se nám to teďka bude krásně všechno otáčet. S tím jediným problémem, že tady u toho malého kola v té oblasti přeskakují ty zuby. Jo. Krásně vidět. Co se dá řešit, nebo spíš nedá řešit, tím způsobem, že tady nastavíme hodnotu 0,5, hodnotu influence na 0,5. Kápo vycházel z předpokladu, že prostě ten Blender vydělí tu hodnotu té rotace dvěma a bude všechno v pohodě. Jo. Tady vlastně vidíte, že v této části se to krásně všechno animuje tak, jak má. V pořádku. Ale tady v této oblasti nám to přeskočí o 180 stupňů. Jo, to znamená, že já když to budu rotovat, tak ty kola budou dělat prostě pohyb, který není úplně přesný. Jo. Není úplně to přesně to, co chceme. A je to daný tím, že prostě copy rotation funguje jinak. Tohle není bug, je to feature. A prostě ozubený kolesa se nedají řešit přes copy rotation constraint. Je to vlastně daný tím, že ten Blender pomocí té copy constraint bere pouze hodnoty rotace od minus 180 do 180 a pokud ta hodnota je větší nebo menší, tak on ji převede prostě jednodušším přičtením násobku prostě 360 stupňů. To je samozřejmě žádoucí pro běžný rigy a takhle se to prostě má chovat, protože normálně, když děláme nějaký charakter, tak většinou nepředpokládáme, že bude hejbat hlavou víc jako 180 stupňů nebo nohou nebo rukou nebo čímkoliv. Jo. Takže tady ten přístup pomocí těch constraints je naprosto špatný v tomhle případě. Já tady smažu tohle druhý kolo, protože ho teďka nebudu potřebovat v tomhle jednoduchém příkladě a ukážeme se, jak to udělat teda líp. My vlastně co chceme je, aby tenhle velký kruh převzal hodnotu rotace v ose Z. A akorát, aby ta hodnota byla poloviční. Kápo tam říkal, že by se to vlastně dalo naskriptovat pomocí nějakého Python skriptu, což je asi pravda. Nicméně si myslím, že to je poměrně složitý. A my si ukážeme cestu, která je v Blenderu vlastně od verze 2.5 možná. A to pomocí takzvaných drivers. To znamená, my si tady vložíme pomocí pravého tlačítka, když kliknu na tady ten parametr, tak tady mám nějaké možnosti. Jedna z těch možností je add drivers nebo add single driver. Já tady vložím jenom jeden driver pouze na tu hodnotu rotace Z. A v tomhle momentě já už nemůžu otáčet tím objektem. Jo. Ty ostatní hodnoty nechci vůbec s nima hejbat, tak já si je tady zamknu. A to samý udělám teďka u toho druhého kola.
Teď samozřejmě to vůbec nefunguje, protože jsme ten driver ještě nenastavili. Takže já teď jsem teďka přepnutý v rozložení oken animace. Tady je okno Graph Editor a tady si musím nastavit, defaultně tam je F-curve, a my si tady nastavíme drivers. Další věc je, my musíme nastavit ten objekt, na kterém ten driver máme, aby se nám tady zobrazil. Případně musíme, pokud nechceme, tak musíme zrušit tady, aby zobrazoval pouze ty označené objekty. Pak si musíme kliknout na ten konkrétní driver, který chceme ovládat. A tady pomocí pluska, pokud to není otevřený, si rozbalíme tady prostě nabídku properties. Když se přesunu tady dolů, tak tady máme drivers, záložku a tady si můžeme nastavit vlastně, jak se ten driver bude chovat. Máme tady nějaký variabilní hodnoty, ty si můžeme normálně přidávat pomocí tady toho var. A my chceme vlastně skopírovat tady, my chceme použít hodnotu rotace, z-ový rotace tohohle objektu a použít ji k tomu, abychom ovládali tady ten driver. Takže tady ta variabilní hodnota musí být z objektu kolo malé. Chceme z-ovou rotaci a teďka nechám ještě world space, abyste věděli potom, co to dělá. A tady v tomhle okně si můžeme vybrat jakoby typ zacházení s tou hodnotou variable. My tam teďka máme scripted expression. To znamená, my si tady můžeme do toho řádku expression napsat jakýkoliv výraz, který chceme, jakoby, jakým způsobem chceme manipulovat s tou variabilní hodnotou. Teďka tam je hodnota 0, to znamená, že se rotaci vždycky přiřadí hodnota 0 a my můžeme rotovat, jak chceme a vždycky tam bude přiřazená hodnota 0. To znamená, my si tam můžeme přiřadit hodnotu var, což je naše neznámá. A teďka já, když budu otáčet tím kolem, tak to druhý se krásně otáčí. Samozřejmě problém, že se otáčí ve stejném směru. To vyřešíme celkem snadno, takže tam vložíme výraz -1 krát variable. Ježišmarja, to jsem měl dát napsat někam úplně jinam. Tohle samozřejmě je název té variable, který bych nechtěl měnit v tomhle momentě, takže to přepíšu sem do té expression. A v tomhle momentě už se to otáčí tak, jak bych chtěl. Ale samozřejmě se obě ty kola otáčí vlastně stejnou úhlovou rychlostí, což nechci. Já chci, aby rychlost tohohle kola byla minus 0,5. Tam teďka, teď napíše chybu, protože Python nepodporuje desetinou čárku. Takže musím tam dát tečku normálně. A teďka už se nám to otáčí přesně tak, jak chceme. Samozřejmě to můžeme řetězit, můžeme tam přidat další kola, které se taky takhle stejným způsobem budou otáčet podle tohohle základního. Asi možná vás třeba napadne, že samozřejmě je problém s tím, když budu chtít tím soukolem nějak hejbat, když ho prostě budu chtít připevnit k nějakému třeba nevím, automobilu, který se bude pohybovat, tak samozřejmě tohle je úplně na prd, protože jsem se tady zamknul možnost pohybu, rotace v jiných osách, prostě hotovo. To znamená, nejelegantnější řešení je vložit empty, který se jmenuje empty, označit si dvě kolesa, označit si empty, dát Ctrl+P a nastavit vlastně rodičovskou vazbu těmhle objektům. Takže já teďka, když pohnu tím empty, tak to všechno funguje. Problém je, že když já budu rotovat tím empty, tak už nám tady nefunguje ta animace. To znamená, to je způsobený tím, že my tady u toho driveru
máme nastavený, aby prostě přebíral rotaci ve world spaceu. To znamená, že já když tady změním hodnotu world rotation, tak ona se samozřejmě přičte k těm hodnotám, prostě nefunguje to. To znamená, my tady musíme změnit tady ten parametr na local space. A v momentě, kdy tam je local space, tak už se to chová přesně tak, jak chceme. A my teďka s tím můžeme rotovat úplně libovolným způsobem. Prostě i do nějakého takového obecného úhlu. A pořád, já když tady označím to malé kolo a začnu s ním otáčet, tak se to otáčí tak, jak já potřebuju. Dobře, tohle je teda pro dnešek všechno. Ukázali jsme si základní rig pro animování ozubených kol. Nějaký složitější aplikace by už neměly být nějak problematický. A to je ode mě vše a já se s vámi loučím.